Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Tady je Jana z ilearnczech.com, kde najdete záznamy těchto lekcí, ale také interaktivní cvičení. Takže se tam jděte podívat. A jestli ještě nemáte aplikaci iLearnCzech app, najdete ji na Google Play a nebo taky na App Store. Naše téma dnes je slovo mluvit, slovo říkat a slovo říct. Takže jsou to 3 slovesa. Je to něco, o čem mluvíme v souvislosti s lekcí 18 v učebnici Česky krok za krokem 1. Není tam tomu věnováno tolik pozornosti, ale já vím, že studenti, hlavně rusky mluvící, mají často s těmi 2 nebo 3 slovy problém. Asi proto, že někdy v ruštině říkáte gavariť a myslíte si, že gavariť znamená mluvit, ale my na tom místě možná používáme říkat nebo říct. Takže pojďme se podívat, jak používat které sloveso. Tak, sloveso mluvit. Za prvé můžete říct, jak mluvíte. Může to být samozřejmě například pomalu, nebo rychle, nebo jasně, nebo taky potichu, nebo nahlas a tak dále. Ale jak taky znamená nějakým jazykem. Cizím jazykem nebo prostě jak mluvíte. Takže můžete mluvit česky, můžete mluvit anglicky, můžete mluvit rusky a tak dále. Na konci, když píšete, nepíšete čárku a když mluvíte, vyslovuje se to krátce. Takže nějaký příklad. Můžete mluvit pomalu, prosím, anebo jak už víte a znáte, nemluvíte anglicky. Tak, dál můžete mluvit s někým. To je instrumentál. Tady, když jsem řekla jak, tak to je adverbium. Takže například včera jsem mluvila s babičkou. Tak dál můžete taky mluvit na někoho. Když mluvíte na někoho, to je akuzativ, tak to znamená, že ten člověk vás možná neposlouchá, nebo to ukazuje jednosměrnou komunikaci. Například můžete se zeptat, jestli nevíte, jestli nějaký člověk komunikuje s vámi, mluvíte na mě, nebo
Mluvil jsem na něj a on vůbec neposlouchal nebo neodpovídal. Takže mluvit na někoho, to nepoužíváme tak často. A podobné je mluvit k někomu. To je dativ. Mluvit k se například používá, když jeden člověk stojí na pódiu nebo stojí před ostatními a mluví směrem k nim. Takže například premiér mluvil k senátu asi 30 minut. Například. Nebo budu muset mluvit k publiku. Publikum to jsou lidé, kteří vás poslouchají. Taky v takové situaci asi můžete říct, že mluvíte před někým. Premiér mluvil před senátem, který ho poslouchal, nebo budu muset mluvit před publikem, před kýmčím. Tak tohle je možná tak mimochodem. Teď ještě přidáme něco málo ke slovu mluvit a potom už vysvětlím slova říkat a říct. Takže už jsme řekli mluvit s někým, na někoho nebo k někomu, mluvit jak. No a proč o tom mluvíme teď? Protože taky můžeme říct mluvit o kom nebo o čem. To je 6. pád, lokativ. To znamená, jaké je téma. O kom, o čem, to je téma. Takže nějaký příklad. Potřebuju mluvit s učitelkou o synovi. Nebo o čem chceš mluvit. Nebo například o tom už jsme mluvili. A tak dále. Obvykle se slovo mluvit nepoužívá s vedlejší větou. Ale můžeme říct o tom, že, nebo o tom, co, o tom, jak. Ale nemůžete říct mluvil, že. To je špatně. Takže mluvil o tom, že se budou stěhovat. Nebo mluvili jste o tom, co budete dělat a podobně. Takže můžou být i jiné spojky, co, jak, jestli
a tak dále. Tak tohle bylo slovo mluvit. A teď slovo říkat. Říkat je jako anglické to say anebo to tell. Zatímco mluvit je jako to speak. Takže říkat, tady je důležité komu a potom může být někdy prostě slovíčko to, nebo může být vedlejší věta, že, samozřejmě jsou i jiné varianty, co, nebo kdy, nebo proč a tak dále. A nebo může být taky o kom nebo o čem. Samozřejmě může být to, může být slovo něco, může být všechno. A nebo můžou být ještě jiná slova, to je akuzativ. A o kom čem, to je lokativ. Tak pojďme se podívat na konkrétní příklady. Tak za prvé můžete použít jedno z těchto slov, například s manželem si říkáme všechno. Mimochodem, tady to si znamená jeden druhému. To si tam je proto, že slovo říkat je možné používat s dativem. U slova mluvit nemůžeme použít ani se, ani si. Jiný příklad s akuzativem. Každý večer říkám dětem pohádku. Takže komu, dětem, a koho co, akuzativ, pohádku. Tak další, co můžete říkat, jsou například vtipy, nebo jeden vtip samozřejmě, nebo anekdoty a podobně. Nebo můžete říkat básničku. A tak dále. Jestli chcete říct, že už jste o něčem s někým mluvili, můžete říct říkal nebo říkala, jsem ti to včera, před týdnem a podobně. Další s vedlejší větou. Takže vždycky říkám dceři, to je dativní forma od slova dcera, že musí být opatrná. Takže říkám komu, dceři a co, že musí být opatrná. A ještě jeden příklad se si.
Říkám si, jestli to má vůbec smysl. Říkám si, tady to si znamená sám nebo sama sobě. Takže já mluvím sama k sobě. Říkám to sama sobě. To znamená, že vlastně říkám si, to celé znamená přemýšlím. Přemýšlím o tom, přemýšlím, jestli to má vůbec smysl. Tak a ještě o kom nebo o čem. Takže je to třetí varianta, kterou jsme tam měli a je to o kom, o čem. Například říkala jsem šéfovi o problému s novým kolegou. Nebo například říkám matce o všem, co se stalo. Takže říkám komu, matce, o čem, tak tady máme variantu o všem. Tak, mluvit je imperfektivní. Mluvila jsem, mluvím, budu mluvit. Říkat je taky imperfektivní. Říkala jsem, říkám, budu říkat. Slovo říct má stejný význam, víceméně, jako říkat, ale je perfektivní. Takže má jenom minulý a budoucí čas. A je nepravidelné, takže řekl jsem nebo řekla jsem a řeknu. Tak a ještě jsem zapomněla, že ještě existuje jedna varianta, jedno možné použití slova říkat. Říkat něco na něco. Tady hned vám ukážu příklad. Tohle vlastně v té větě obvykle vyjádřeno není. A na něco, nebo může být taky na někoho. To je akuzativ. Takže například, co na to říkáš? Tahle věta, nebo vůbec tahle fráze, když použijeme na něco nebo na někoho, to znamená, jaký je na to tvůj názor. To znamená, co si o tom myslíš. Další příklad. Co říkáš na novou studentku? To znamená, co si myslíš o nové studentce. Říct někomu něco na něco taky může znamenat odpovědět na něco. Ale to se tak více používá u toho perfektivního slovesa říct. Ještě jsem si vzpomněla k bodu 2, když je to ten akuzativ, tak můžete taky říkat například pravdu nebo říkat lži, tam se to více používá v plurálu,
a nebo například říkat nesmysly. To je jenom ještě pár příkladů k tomu, co můžete říkat. Takže už jsem řekla, že je to perfektivní, takže minulý čas je řekl, řekla, řekli a budoucí čas futurum je řeknu. Já řeknu, ty řekneš, on řekne a tak dále. Tak vlastně on řekne. Tady máme on a taky on. No a jak jsem řekla, používá se to víceméně stejně jako sloveso říkat. Takže to znamená říct komu, co, říct komu, o čem, anebo říct někomu, že. Nejvíce se používá že ve vedlejší větě, ale mohlo by to být taky například co, jak, nebo aby. No a jak jsem řekla před chvílí, taky můžeme říct na co nebo na koho. To je akuzativ. Tady je to taky akuzativ. Tady je to lokativ. A tohle tedy znamená odpovědět. Nebo nějak reagovat. A v praxi budete více potřebovat slovo říct. Asi tak 60-70% z celkového počtu podle korpusu je používáno slovo říct a ve 30 až 40% zaznamenaných slov bylo slovo říkat. Takže trochu více potřebujete slovo říct. Tak, napíšeme si nějaké příklady. Takže první například řekl jsem policistovi. Komu? Policistovi. Všechno, co jsem věděl. Nebo řekla jsi pravdu? Zase můžete říct pohádku, můžete říct vtip, můžete říct anekdotu a tak dále. O čem? Zase je to téma, například už jsem ti o tom řekla. Rozdíl mezi řekla a říkala tady je, že když řeknete řekla, tak to může být jenom jednou. Je to takové jako definitivní. Když řeknete, už jsem ti o tom říkala, možná to bylo opakované, nebo je to takové nedokončené. Tak, další příklad. Co mi o tom řekneš? Nebo například můžeš mi říct něco zajímavého
o Praze. Takže tady máme něco zajímavého a tady máme o čem, o Praze. No a ještě nějaká vedlejší věta, například řekl nám, že se bude ženit. Nebo můžete nám říct, co tady děláte? A ještě dám příklad se slovem aby. Říct někomu, aby něco udělal, to znamená říct mu, že to musí udělat. Například řekla jsem mu, aby odešel. To znamená, řekla jsem mu, aby šel pryč, že musí jít pryč, že chci, aby šel pryč. Tak, to není 100% všechno, můžou být ještě další vedlejší věty, ale nám to teď stačí. No a ještě se podíváme na to 4. použití. Takže když to znamená odpovědět, tak například může být otázka, co jsi mu na to řekla. To znamená, co jsi odpověděla, jak jsi na to reagovala. A tady je vlastně ještě jedno podobné použití, a to je teda 5. Říct něco k něčemu. Tak to je vlastně taky jako téma, nebo možná to může být nějaký problém. Takže dativ, například, co nám k tomu řeknete. To znamená, jaké nám o tom dáte informace, a nebo to může znamenat, jak nám to vysvětlíte. Tak, to byla spousta informací, která je určitě více než pro úroveň A2, možná B1, možná i B2. Ještě samozřejmě můžete pro říct, ale i říkat použít taky nějaké adverbium, to znamená něco jak. Například řekl to rozlobeně. Nebo, nevím, vždycky říká takové věci klidně. A nebo například můžeš mi to říct přímo? Tak,
Myslím, že jste dostali o těchto 3 slovech informací hodně, takže doufám, že to pro vás bylo užitečné a jako vždycky, prosím, jestli se vám to líbilo, dejte like, sdílejte. Můžete mě taky podpořit přes Super Thanks tady dole pod videem a nebo se můžete stát mými patrony na Patreonu a nebo mě podpořit přes PayPal. Já moc děkuju a zítra se podíváme ještě na další slova, která souvisí s mluvením a budou to slova povídat nebo povídat si a taky vyprávět. Takže na detaily se můžete těšit zítra. Hezký den, nashledanou.